Ahoj milita, mé jméno je Bůh a já vás tam dalšího videa ze hry Guild Wars 2 Path of Fire, nebo jenom Guild Wars 2, záleží na vás, ale každopádně tohle je součástí Path of Fire, takže abyste to mohli hrát, musíte je mít, takže já vás tam do našeho dílu a máme tady derby, který jsem se chtěl účastnit už předtím, ale nějak jsem to nestihl, protože byl konec dílu a tentokrát prostě šoupneme tady za Koubem hra, za Ashley, že protože chceme. Takže jdeme na pořádnou řežbu. Nevím, jako jak se toto jo, ovládá. Každopádně tady prostě jako targetneme. Tak moment, co máme dál? Burst of speed. Oh yes! Jako, bylo jasný, že čarové mají takovouhle těžkou techniku, takovýhle různý stroje. Někdo mě targetnul. Tyma, co to byl za skok? Že bylo jasný, že mají takovouhle jako nějakou techniku, ale tohleto je prostě hustý, ty vole. Tak zkusíme. O, oh, tak to už bylo ono. O, oh, čekal jsem trošku jako víc to. Jako víc kol, ale jako nevadí. Co tady máme dál? Hnedka tady běží nějaký další event na buchví, co? Tak. What? Koukám, že už chlastaj. Dobrý, takže koukám, že už Brehem ve velkým chlastá s Rylandem. A jako vysvětlovali si jména, jakože je Erson, protože je Erson, jakože syn Er. A proč on se jmenuje teda Steelcatcher? A protože že byl jako ve Warbandu, která se jmenovala Steel, protože každý patří do nějakého Warbandu, což je jako nějaká jako jejich skupina, smečka nebo něco takového. A každý má nějaký jméno a podle toho právě mají to jméno. A tím, že jejich jakoby Primus, ten jakoby velitel, tak je primlátil nějakou tyčí. Akorát prostě jednoho dne už ne. Takže očividně asi tu tyč chytil a o to prostě dostal jméno Steelcatcher. Což je určitě pěkný, jakože že prostě na takovýhle věci jako dostávají podle tohle jako ty jména. OK, musíme mít Sacred Torch, kde sebereme takovou torčku pěknou. No a samozřejmě už jako chlastaj. My jsme se jako snažili upozornit, že má zapnutý kom, ať se jako vypne. A Rytlo říká jako, nech ho, OK? Nech ho, jako, tohle bude zajímavý. Tak my teda, dneska nás čeká teda průzkum mapy převážně. A nějaký ty eventy, aby jsme mohli progresnout. Come on, co to bylo? Jo, aha. My nemáme to. Dobře. Už to asi chápu. My totiž máme torčku, ale nemáme ji zapálenou, to je ono. Takže my musíme semdle zapálit ji. No, super. Krásný. Tak a co to znamená, tyhle? Už uhasla, že jo? OK. Už to chápu. Dobrý, my jsme ji neměli zapálit, každopádně už to nestihneme. Ten optional. OK, no, tak nevadí. Nevadí. Tak zapálíme ji. Tak a teďka kde máme ten escort? Šílený. A tady tam vzadu? Víte co, já půjdu za lidma, to je úplně nejlepší věc, co můžete udělat, jít za lidma. Ne, tady máme další ten. Můžu to zapálit tohleto? Ne, očividně ne. OK. Tady jsou nějaký šipky. Přijde nevím, jako co to dělá. No jako, asi to je docela jako jasný, co se má dělat, možná. Máme jako vzít ten oheň a dopravit ho do tu efigy, aby jsme ji zapálili. Každopádně, jo dobrý, už to jde zapálit, super. Akorát.
Já nevím, jak si doplním tuto, no. Jo, takhle, boha jeho. Dobrý, už se chytám. Tak, tady potřebujeme zapálit tady ten druhej. Jo, konečně, zapálili jsme to, yes. Dobrý, už jsem jako pochopil ten koncept. Takže vy, tady to je hodně o spolupráci, protože vy tady vezmete torčku, zapálíte si tadyhle o ten brazier, co jsme zapálili. A vy teďka máte omezený čas, jenže vy to nedoběhnete s tady tím většinou. Takže vy dvojkou hodíte tu torčku na zem, takhle, někomu. A vlastně člověk, jakoby vyloženě předáte ten oheň, ne jako přímo torčku, to super, nechtěl. Super, hotovo. Ale vy prostě vezmete torčku, nezapálenou, a potom jdete do jednoho z těch kruhů, co jakoby někdo zapálil na zemi, a o to si můžete zapálit tu torčku a jakoby jít třeba z půli cesty. A ne celou cestu. Tak proto. Takže co máme dělat? Jo, musíme si nabít tohleto. Jo, ok, super. Takže my jsme si nabili zbraně tady tím ohněm. A teďka vlastně zapalujeme tu effigy čarovskou tím, že do ní mlátíme, protože ten náš oheň na zbrani aplikuje burning. Super, super, krásný. Tak, koukám, že tady běhají ještě nějaký devauři, takže ty bychom jako mohli zabít. Jako devauři jsou klasický jako stvoření tady, to jako kam se nevadí. Ty brandy jsou horší. Můžeme ho zabít? Že jako je to jako optional, že jo? Třeba dostat nějaký achievement, když uděláme optional. To by bylo fajn. Ukázat on vytří docela dost. Tak. Já koukám, že tam je ještě druhej. No tě pic. Tak, pojďte na pomoc. Nechte FG a pojďte tady roztřískat toho devoura, to by bylo fajnový. Třeba achievement. Přijde, ani jsem nekoukal na achievementy, aby jakože jí tady hromada, opět jedno APčko, tři APčka, Eli bude vědět, super, krásný, sebe zbírat skvěle, ale jsou to achievementy a potom jdu samozřejmě, to je důležitý. Já to se těším. Tak, to by bylo zabitý. Počkej, on ještě třetí tady? Kruci, na kolik jich tady je? Tak zabijeme ještě třetího, to nevadí. Už se nestíneme, protože lidi tam docela mlátějí to. Tu je Fiji. Takže, ale zkusíme to. Asi ne. Tak. Škoda. Tak máme jenom vyloženě, 10krát to máme udělat, OK. Fuck. Lidi byli moc rychlí na FG, já si myslím, že na to je achievement. Mám takový jako tušení, jo, na tři ty. Nebo jako ne na tři, ale bylo, že udělat ty optional prostě. Ale je to další event, co jsme udělali, super. Takže FG celá schořela. Ježišmarja. Jo, tornádo, OK. Co si říká, na co tady umřeli ty lidi. Zajímavý. Počkej, je tady rovnou i Vista někde, tamhle. Tak moment, co se z tohleto? Return fire. Ok, tak jsme vrátili oheň někam. A chtělo by to jako zbavit se kombatu. Tak chce to zabordil tohleto. Kombat! Prosím? Já bych rád si hodil mounta a vyskočil si tam na Vistu. Ale tak co s tím kombatem je? No, konečně. Tak. Come on. Vyskočíme si na Vistu, pojďme se, co tam je pěknýho. A měl bych to lepší tímhletím. Tak. Vista. Co nám ukáže? Ty vole, škoda, že jsme neudělali ten... Škoda, že jsme neudělali... tu Vistu během toho eventu, ty vole, to by vypadalo krásně, jak to hoří, ty vole, to je Fiji. Si sem příště zajdu, to bude pěkný screenshot, ty vole. Že já si většinou dělám screenshoty z těch vys, protože to dělá pěkný náhledáky potom. Tak předpokládám, že jsme si trošičku vzali. Upřímně ani nevím, jak je velká mapa. Tady máme trošku neobjevený území, tak tady určitě, nevím, jak semhle asi, takhle.
Tady jak takhle? To by mohlo být velká. Plus minus, což jako je velký. Tak, objevili jsme si další část mapy. Já bych se ještě jako zdržel tady jako u té základny, jo, protože jsme to tady jako ještě pořádně neprozkoumali. A vypadá to jako fakt krásně. Jako těch eventů tady byla asi morda, jo. Určitě budeme těšit nějaký nové věci. Určitě budou nějaký nové itemy. A jako tady je třeba strašně super ten mount. Tak máme tady nějakou čistku, co to je? Dobře, takže vypadá to, že je horko jako prase a my ji nemůžeme otevřít, takže že bychom nějak museli schladit. Co masterky? Dostaneme nějaký nový masterky? Očividně asi úplně ne. Tak na to určitě bude nějaký systém na otevření čestek. Tak, oheň, který nehoří, opět je po eventu, takže tady není jako extra velká podívaná, což je jako docela škoda. Určitě screenshot. Což je jako, je to velká škoda, no, že jako jsme ty visty udělali teďka až po tom eventu. Dobrý, tak jsme nevybrali. Vezmeme si zpátky raptora. Teď se jako trošku rychle pohybujeme tady. Tak co máme tady? Dobře, tak tady je Iron Legion a očividně se tady kujou nějaký pláty, něčeho. Tak rozbijeme krabicu. Z krabice vylítá nějaký pláty. A my teda to musíme hodit trou scrap metal semhle. Asi jo. Jo takhle, musíme pumpovat trojka, pětka, to je dobrý. Aby nevyhasnul oheň. Tak, kolik to tady je? Jo, 15krát za sebou, aniž bychom udělali chybu, no, to bude sranda. Dobrý, tak. To bude ještě zajímavý, ale to je achievement. Zkusíme, 4. Ne, ono to skončilo! Come on! Prepped and ready for forging. Appreciate the hand. OK, takže oni tady jako si připravovali nějakou výheň pro dělání nějakých. Kdo ví, čeho to bylo, nějakých plátů. Oh. Brhem blíká, není mu dobře. Dobrý, takže on jako blinká je nalité jako prase. A vyprávěli si jako, že úplně nemusí být vyložený jako to. Že jako, Brem říká, že je důležitá tradice a ta rodina a to jako všechno tohleto. A ten Rayleigh mu říká, že jako nemusí být vyložený jako Ersan. Že může být třeba Crystal Smasher nebo Tooth Splitter. Protože, a on jako, ty jsi o tom slyšel opravdu? Jo, každý slyšel. Protože on vlastně uštípl kus toho zubu, toho Jormega, co visí vlastně v Holbreku. A očividně se to rozneslo daleko. Což určitě Brhem musí potěšit, protože to je vlastně to, co jako Norové chtějí. Takže se pojďme na další vistu, zatím se tady budu plácat. Takže je to dobrý, takže se ožral, je mu špatně. A kdo ví, jak to dopadne. Každopádně asi si docela užívá s tím Raylandem, což je určitě fajn. Tak, Iron Legion tady má docela pěknou baseku, prostě z toho kovu a železa, prostě fakt jako Iron Legion. V pravém slova smyslu. Tak, kam se pojďme dál? Iron Legion, a kde je zbytek? Flame Legion jsme teďka udělali. A neměla by někde být ještě Ash Legion? Tadyhle? Třeba? Když možná Ash Legion, že budu někde zalezlý. Kdo ví?
Každopádně tady teď to proskáváme potom, koukám, že tady nějaká kolekce dostupná. Si určitě projdeme. Co to tady zase je? Další derby. Každopádně my si chceme podívat ještě semhle trošku jako víc nahoru, jestli tady ještě něco je. Takový průzkum. Určitě něco je. Rusty Meadows. Tyhle, to je obrovský. Kam až to táhne? Ježišmarja. Předpokládám, že tady už bude asi konec. Nebo aspoň lehce v to doufám, protože jako to je obrovská mapa, ty vole. Tak. Jo, tak tady to pomalu zasahuje do Shiver Peaks. Tady vidíme už jako, že začíná sníh. Ty víš, jako tak vezmu, že tady je sníh, ty vole. Tak tady musí být jako docela kosa, ty vole. Protože tady nemají úplně jako nejteplejší podnebí, jako tady jako je pěkný, že všechno jako roste, kvete. To vypadá prostě jak krásný jaro, ale tady je prostě sníh. Tak jako nemůže být tady úplně zase jako takový teplo, bych řekl. Každopádně tadyhle u té hráze, nebo co to je, tak máme pojíčko, určitě se aktivujeme, dole nahoře. Dole. Blood Dam. Takže jak říkám, přehrada. Blood Legionu. Doufám, že ne Blood Dam jako doslova, jako krvavá. Ne, je klasická, je to dobrý. A my tady máme... něco? Tak, co jim to dělám? Utíkejte. Jo, my je vyhájíme z trávníku, jasně. My jim dáváme lehce na prdel, jakože vypadněte z mýho trávníku, i parchanti malí. Něco takovýho. Což je super. Tak tady ten je trošku jako větší. Super. Generation gap. Kolik jich tady je? Vypadněte z biotrávníku! Tak dokonce i dospělí tady lítají potom, jako já jim tady udupu, já jim dám, ty vole. Pojď sem. What? Jsem si dal ten plošák jako tak trochu zbytečně. Ano, chci, aby si šla z mýho trávníku. Nemáš nic lepšího na práci? Tak. To je krásný, to je taky prostě mini event, to je prostě... Tohleto je vyvstá tady určitě chyby, ale prostě jako by přiblížení té čarské kultury, jako vidět jako, jak tady mají ty prcky malý a jak si žijou, jak vůbec farmaří. Prostě bomba. Já si to užívám maximálním způsobem, ty. Jak původně to bylo, jak jsem čiš jako šu, říkám, ty jako ho budu střílet, ty vole. Nebo to je jako šu, jako prostě vyhnat. For Blood Legion, když to říkáš, tak padej z mýho trávníku. Můžeš si hrát na Blood Legion někde jinde. Koukám jako, že to bude ještě chvilku trvat, než máme ty eventy, ty vole. Tak, co ještě nám zbývá? Ještě někde nám něco chybí? Jo, tady to ještě poslední. Veteránek, OK. No, co máš na problém? My nejsme outsideri. My jsme míru milovní, přišli jsme se na pařbu, jsme byli pozvaný. Ten jí dostal, čočku. Tak ještě kosíček chybí. Ještě nám chybí malý katý kousíček. Come on. Koukám, jaký rostlinky. Asparagus. Tady. Tohle bude poslední asi. Tak super, event successful. Přidal to vůbec tady nahoře? Nevím, každopádně užili jsme si to vyhádění děcek z trávníku, to bylo určitě perfektní. Super. Tak tady máme další vistu. Ah, ta mapa vypadá krásně. Já to říkám skoro furt, jo? Ale, nedoskočím, OK. To říkám skoro furt, jo, ale prostě, já si nemůžu pomoct. I třeba já osobně úplně nemusím moc, super, nechtěl. Nemusím moc tu poušť. Že tam jako se mi to úplně extra nelíbilo, ty pouště a tak. Ale tady prostě, když víte, jak je to krásně malebný, prostě ty květoucí stromy úplně jako... Osobně jako v reálu nesnáším jaro, jo. Ale tady to prostě vypadá nádherně, tady to prostě úžasnost sama. Ta mapa je taková malebná, taková jako úplně krásný. Tady máme tu přeradu. Jinak kdybyste se divili, proč jako občas ty visty lagujou, tak to je právě tím, že dělám screenshoty. Protože, jak říkám,
Ty visty můžou dělat krásný screenshoty, jako fakt úplně. A nějaký debil mi tady plácá křídlem tyhle toho toho. Kazí mi tady záběr pro screenshot. Tak super, zahrádka, kebiče, pepř, určitě vybereme. Určitě budu nadšený. A koukám, že tady běží nějaký další event. Tak se možná ještě vrátíme. A to je pěkný, tak, takovouhle zahrádku bych chtěl mít tyhle taky v Home Incense. Počkejte na mě. Ne. Oni to udělali beze mě, come on. Jakoby zahrádku máme v Home Incense, ale ne, ne takovouhle jako pěknou, takovouhle jako škatulkovanou, takovou prostě taková zvláštní. Jo. Třeba, my jsme se o tom bavili s Větříkem, ale co, mi, co nám obom hrozně chybí, je customizace Home Incense. Bylo by prostě úplně perfektní, kdyby se si vaši Home Instanci mohli nějakým způsobem upravit, předělat třeba jako Guild Hallu. Jako chápu, je to součást města, vy úplně jako nemůžete do toho zasahovat. Ale prostě kdybyste si to jako nějakým způsobem mohli jako nějak upravit, změnit, bylo by to prostě perfektní. To otevírací brány, to až taková vymoženost tady, jo. Tak, farmhouse. Určitě fajn. Tak, a kam dál? Koukám, že se něco řeší teďka v chatu, asi momentálně neřešíme. Jako ideálně následovat komendry, že jo, jako tím nikdy se nestratíte. Tak, tadyhle ještě nemáme pojíčko a půjdeme trošku dál se podívat. Jak říkám, tady ten díl nebude vyloženě story, ale průzkum mapy jako takový. A jako co, co se děje, co tady vůbec je, jestli nějaký vůbec metáč. Máme tady jídlo nějaký? Ne. A prostě vyslechneme si na tady nějaké ty dialogy. Občas jsem tady do toho blinká vrehem, což je určitě pozitivní. Jo, viděl jsem event zkaz. A kde byl sakra? Nahoře? Dole? Je tady. A je tady, super. Escort. Jo, prostě escort klasický. A escortuje Kas. OK, to je super. Jak říkám, já fakt jako doufám, že Kas a Jory budou mít trochu víc času tady jako v té části. Jak to krásně svítí ty barvy, ty vole! Oh, orgasmus. Fakt doufám, že budou mít jako trochu víc jako času a prostoru a víc dialogu, než jako v předchozích částech, protože tam jako prakticky nebyly vůbec. Tady další waypoint ze tří. Tím pomůžeme trošku. Gorily tady jsou dokonce. To je nový snad NPCčko, ne? Jako gorily jsem snad ještě tady neviděl v té hry nikde. To je prostě gorila, ty vole. Rizení, vole, co tady dělají rizení, sakra? Takhle daleko. Přitom jako, Kraka tolik je mrtvej. Tady ten taky. A Ori je odsud jako dost daleko. Co tady sakra dělá ještě? Prostě gorily, ty vole. Jo. Popatrně. Tak my musíme chránit ty prcky, ty cups. Jo, ty vole, champion dokonce. Ryzen, OK. Úplně, úplně super. Nevadí, pomalátíme to tady všechno. Tak veteránek, je to celé z hráčů, takže proto jako tady máme takové jako těžký ty bose. No bose. NPCčka. Další. Ano tak, kabeše máme naskartovat, až úplně... Ty vole, až semhle, jo. To je sakra dlouhá cesta, to jsme chytali se začátek eskortu zrovna. Protože jako... Taková dálka. Nevadí. Pomůžeme. Jsme tady, pomůžeme. Jen tak mimochodem, a ještě u konce eventu mi došlo, že to není escort, ale že jsem si konečně přečet ten text, co to jako opravdu píše. A že my tady nemáme eskortovat, ale vyloženě vybudovat nějakou tu cohesion. Prostě aby dokázali spolupracovat ty parchanti mrňaví, takže jim to jakoby ukazujeme. Co si říká, že se jak nehejme v tom escortu, ty vole. Protože ten escort není, ty kokote. Nevadí, stane se. Takže prckové, sledujte to pozorně, jo. Jak to umíte. Takže to tady domlátíme a v tom případě tady bude další event. Už není, OK. Jo, ne, jo, Kasta musí odejít, asi.
Okej. Že jakože prcky jsme naučili, ale kas musíme eskortovat zpátky. Okej. Okay. Takže přece ten eskort, nejsem idiot, je to dobrý. Částečně. V pohodě. Kde jste jí berou mínění Mordremota, to je taky mrtvej. Jako, koukám, že tady mají jako veselo, jestli tohle to mají na denním pořádku tady, no tak to se nedivím jako, že mají furt strach jako z těch draků a furt jako nějaký problém. Prosím, 250? Jo ne, to jsou její iluze, aha. A počkej, proč, jo, protože, Jsi říká, proč já vlastně iluze, když eskortujem, protože my opět zaučujeme ty kapy. Tak to potom už dává smysl, proč jsme tady zkaz a jako proč tady bojujeme s těma Ryzenama a s Mordremotem, nebo jako s Minionem a Mordremota. Protože to nejsou jako skuteční NPCčka, ale jsou to jenom iluze tý kas a my proti tím jakoby bojujeme a ukazujeme teda, jak mají spolupracovat. Což je pěkný, což je určitě super. Jako, ano, mám trošku jako pomalý myšlení v tomhle směru, nevadí. Ale že se chápeme. Že jsem hlavně nechytil jako ten začátek toho eventu, že jo, tak jako jsem nevěděl jako o co kráčí. Jsem tam přiběh jako jen tak prostě do půlky a uvidí se. Tak to potom já, 250 mám je zabíná achievement, tyma, kolik se to vůbec je? 3 APčka, tak to je jasný, to je v pohodě, okej. Ty zabíjecí achievementy jsou nejhorší. Úplně nejhorší byly zabíjecí v tom, v Dragonfallu. Tam jak máte zabít těch 3000 NPCček, který ještě nejsou branded, ale klasický, ty vole. Top. Oh, konečně! Boha! To byl dlouhý event. Tak máme tady reálnýho Devoura. A koukám, že se na něj vrhli úplně neskutečným způsobem. Ty prckové, jakože za Warband, jo! A opět Bram, samozřejmě. No jak jsem nestíhal jako brát oba dva dolgy zároveň. Super. Dokonce je čím jsme dostali pěkný. Can we please keep this channel clear? Gorika to očividně začíná jako lehce srát, malinka to. Kdo jsme se portli? Nikdy neberte cizí mesmer portály. A tohle to vypadá, že byl portál odkaz. A dostali jsme se někam úplně... OK, semhle. Takže jo, takže... jako... objevil jsem ten Devour, který jako byl jako opravdový a ona ho žádný způsob neovládala. A... oni stejně jako se na něj vrhli, jako prase zmlatil tam a prej jakože... jak to, že prostě ta iluze nemizí jako ty ostatní? My jsme opravdu jako zabili jako to? Ano, dokázali jste to. Ale jak? No prostě jste drželi spolu. To je důležitý. No a potom samozřejmě se ozval zase Brehem nalitej chudák. Takže a to jsem jako lehce nestihl, či to bylo oboje zároveň. Takže to dočítám zpětně. A nebo tam nic jako extra, takže v pohodě. Každopádně Gorik se rozčiloval, ať jako můžeme udržet ten kanál jako volnej, ať tam nežblatla chudák Brehem ty své opilecký keci. Tak, co máme tady? Sniper Square. Tady už bude však nějaký zajímavý end na střílení. A ještě jedno pojíčko, kam vede tohleto? Jako další nový mapy by to mohlo. Shivergate, tady by mohla být další mapa potom, to by mohlo být cool jako prase. A si myslím, že možná i bude, protože takhle tak jako projdeme. Jako co mě jako třeba lehce štve, ale drobet, že nová oblast je prostě tadyhle takhle uprostřed ničeho, tady prostě tadyhle mezi tím není nic, jo.
že třeba nemůžete projít z mapy do mapy. A že to není takhle tak naskladný jako na sebe, což jako je docela škoda, ale tak co, hlavně že je nová mapa a hlavně že to je pěkný. Tyjo, tamhle, nevím co to je, ale je to krásný. Tak co vám ještě tady chybí? Koukám, že se dostáváme na konec mapy, že jako tadyhle bude asi konec. Což je docela fajn. Určitě je tady konec mapy, tak je to dobrý. Takže že objevujeme pomalu možnosti mapy. Takže ještě tady jako lehce projdeme a pomalu to ukončíme, už tam to taky lehce protahuje. Já jsem dlouho strávil na tom jednom eventu, jo. Koukáme, tady jsou další vrata, tady by jako šlo dát opět další mapa určitě. Úspit. Tady byl určitě nějaký fight, co jsem viděl v chatu za 20 minut. Už je zajímavý. Nahoře vista, no, tak jako když už jsme tady, že jo, proč ne? Já koukám, že tady jako vůbec nemůžeme mounta, okej. Okay. Jakoby musel si asi poskákat. Nevadí. Oprášíme své skokanské skilly. Protože všude jsme se teďka dostávali mountama. Tohle to je jako nezvyklá lehce. Tak, super! Vista! Co to je? To je úspit? Asi jo. Arena pro úze. Pěkně mošklivá, taková úplně ola. Screenshot si udělám a asi to na náhledách nepoužiju. To vypadá, strašně. To vůbec není scenerický, ani trošku. Tak a tady máme ten náš waypoint, který jsme si objevili. Dokonce ještě teda bojíčko. Že teda projdeme kousek semhle, tady nějaká voda pramení. Nějaký vodopády. Blood Lagoon. OK, je zajímavý, že tomu všemu jako říkají Blood, jako chápu, že to je prostě jako Blood Leech z Homeland, jako že to je prostě ta domovina Blood Leech, no? Ale by já se nemusel jako úplně všechno pojmenovat jako Blood, jako Blood tam byla ten dump, že jo, pak byla tady ten lagoon, jako zní to jako tak jako lehce zvláště, že by jako kdyby to bylo dělaný z krve, tady to bude krásná vista, oho. Jo, přímo chřtánem se prolítli. Otočíme se, aby jsme viděli i zpětně, co tam je. OK, tady je asi příprava na nějakou party velkou. Čekal jsem, že bude závěr spíš na tu effigy, co tam bylo. To mě teda zajímalo trošku víc, jo, ale tak... OK, proč ne, že jo. To se určitě taky podíváme někdy. Asi. Kudy to vůbec bylo. Tamhle tím směrem, OK. To se podíváme potom. Momentálně to asi necháme v této části, protože to vypadá, že ta mapa je rozdělena na dvě části, že tady je takový jako pomyslný zlom. A tam bude bůh ví co, takže tam se pojďme určitě příště. Pro dnešní video tohle to bude všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte samozřejmě palec nahoru, napište nějaký zajímavý pěkný komentář, nějaký lore komentář, že budu čekat. Samozřejmě určitě skočte na náš Discord, link máte pod videem, protože tam probíháme zajímavé věci. Postujeme oznámení o livestreamech, teďka často livestreamujeme, tak samozřejmě jako nechcete, aby u těch nějaký livestream, takže když tam budete, dostanete upozornění a budete se moc připojit. Takže tak, bude to všechno, ještě jednou díky, mějte se pěkně a s tím, ahoj!